Takhle půlka vlastně. Táhni. Táhni. A jak to je? Počkej. No. Okama mi dovnitř. Okama mi dovnitř, takže takhle. Na druhou stranu. Dáme do kraju, jo? No tak tamhle už to je takový vyšší, no tak. Kdy pak chceš postavit to Týpko? tam v tom koutě? Nebo? Počkej, kde jsme to říkali? Ne, no, my jsme o tom mluvili. Je tam. No už tak. Ono třeba, pozor. hele, ono třeba doma už ne, ale kdyby nějaká cizí potřebovala, rozumíš, no tak co, vole, potom. Tiše. Tak hoši, jdem na to, že jo. STB naslouchá. Že jo, Choze, a taková situace může nastat. No. Lehce. No a pak, vole, co? Takže co? STB naslouchá. Jdeme na ně. Jdeme na ně. STB naslouchá. Takhle, kdybyste teda pracovali chvíli samostatně, No samozřejmě. A vy? já to tam vyčistím No, teď jo. a potom se vrhneme. A Možná a přinesu ten tam nějaká vrtár. vrtá- Já no, nejsem no. úplně na Vrhací obraze, deska s pointa je medvědem. vytahat břízky, aby se mohly dělat ty tak, rámy, jo? No, ono toho je potřeba víc, protože potřebujeme udělat stojany na ty špalky, vlastně podepřít tamhle to znamená, to potřebujeme 2 silnější tady po 3, to znamená, to je 9, takže to je 11. A bránu. A bránu, že jo, a vlajky. to je všechno zatím, myslím. Táčíme. A my to zvedneme, vole. Tak. Zvednem to nahoru furt, držím to za nohu, Počkejte, A podržte jdeme to, dozadu. podržte to. jdeme dozadu. Jenom zkouknu. Jak to vypadá? Oši to vypadá, ale to, řekl bych, že je to až vysoký, hrozně. No ale je to pěkný. 10 čísel do země. No jestli při vítr, vole. Hele, No a to jdeme, spodní se teoreticky dá došáhnout. Ale tam máme ten duralový žebřík, vole, jdeme ti tam tam, vyleze. jo. Já tady mám. No a proč to teda nepoložíme? To položíme a přiděláme. Potřebujeme naměřit tamhle tu Potom. díru. Potom, Vyvrtat. potom. A nohy taky chtělo zapustit. Tamhle jedno máme, musíme Ale naměřit můžeme to druhou. tam dát. Můžeme. Jdem, lapenzíra, Trefte se. se drží. Ty vole, trefte se do té díry hlavně. Na to je specialista Luděk. Tak, takhle Tak. se trefuje. A Ještě, tamhle to chce ještě. odkopnout. Takhle malinko. Tak. Tak. A te- Tady už není. Jo, takže bylo třeba takhle trošku, jo? No tak bylo oštych, ale. Čekej, hele to chci dát rovnou na ten, No ale někdy si jako ve srandě můžeš vážně Ale poslední do možná kamaráda- nebudu držet, ne, protože jsem ho vlastně... do kamaráda rejpnout, víš? Jo, už jo. Už je a je od toho, je do pistole. To jsou už muset klíště. Tak ještě třeba, to stejně nenaložíš na jedno. Tohle velký dáme na ten ještě. Sem na tu stranu, ne? Myslíš, že ty velký budou jako hořet, jako dobře? Budou hořet, když se právě rozsvítí těma malejma, že jo? No. Ale tyhle velké pásmy že dá jeden a hodí tam k tomu 2 tenký, oni to rozsvítí. Je to pravda, hořet, zase to bude hořet díl. No. A jak se udělá to žáví? A nebudeme teda instalovat ten ventil? Jo, možná bychom mohli, no. A nebo víš co, kompresor, že bychom jako Jo. Ale to už jsme měli tady zakopat pod To už pak zrovna To bych prostě chtěl hodí ten a plynou měs. pořád. Zařezává. No a co teda ty, hodíme sem pár teda těch kuláků, No těch naštípaných, za jo, to bychom tak mohli ty bychom tady mohli narovnat, za to, narovnat počkej, a- tohle už můžeme dát nahoru teda. No, vždyť pak jo. netahá, zbytečně. Sundej z toho tak tu Tabákový plachtu akorát průmysl. Jo, No a když bude nejhůř, tak ještě skočíme a
a jednu malou soušku a to bychom akorát dorovnali. Zavoláme Český lesy a oni nám přivezou fůrku. Hele, já mám dost velký, mám ho použít. Píkni to do něj, aspoň na půl. Kdybych to píknul do něj, tak mu 20 cm vzadu vyleze. A najednou. Ho na ten největší nůž. Už na největšího krka, ale. Bez oficiály, vlajku dáme zítra, jo. Kamarádi, máme to tady jen takový, aby jsme se vosili. Je to taková předvohňová. Abyste si zopakovali akordy. Jsme dobrý, i na tu vlajku. Budeme mu fandit chvíli teda. Máte připravenou petroleje jsme dali hodně, tak No tak my to jako, mohlo. jsme se otřeli lampou, ale, To asi víte. Už ten petrolej ví, co by. ale nevadí, má tam celou krabičku syrek, tak je to dobrý. Ale víte, vy si s něj furt děláte srandu, místo abyste měli strach, Tady aby mu se mě nechyt to ocas, Pepo vole. nikam ztratil. Ale tak zapal aspoň tenhle tu. Že jo? Výhoda je, že si tam tu březovou kůru připravoval sám, jo. Ale hlavně, aby tě nechyt vohon. Vyskeroja písně, které znám, a kolem nikdy nezapomeň. Domovenku tomkem mám, ale se to nechytá, když se rozdezí, a už se slouží.
Takže co nám ještě řekneš hezkýho? Jo? Jo. Oni to pole, jo. Se nejdem. Ještě nějaký taneček nám předvedte. Radši ne, že jo, to blízko ohně, jo. Hele, už tady jednou rodiny bylo. padaly do ohně. To už máme zase. To už máme za sebou. Všechno už jsme tu zažili. Třeba nějaký. No, už to je dobré. No co, třeba nějakou. Když pomalu, aby pak systém máme zlepšit. Že jo, pozor. Řekni mi nějaký znalec? Jakou písničku ještě umí? To není ten naruší. Tam nechoze taky. Je to rodič? Rodič tam je, jo. Kdo se jí intenzivně věnuje? Jakou píseň ještě umí? Tak holka modrovoká. Tak jdeme do holky. Mánek zatáhne, za co pánek holka, modrovoká, se javí to. Čím budeme na tvoje oči, Hrajte to blbě, ona to nemůže zpívat. Já jsem potkal jendu tam na břehu v Cumberlandu. Já jsem potkal jendu, jak jde s puškou ven. Poslala ho jeho žena, aby přišel na jelena. Já jsem potkal jendu, jak jde s puškou ven. Říkal jsem, nemrať se ani náhodou, bude zaslý, to je nám jasné. Hledej místa pod oblohou, kde se daří lesních střídků, kam žádní vlci nemohou. Svou trnou na ježdou kytku, bude zaslý, když nebude hůř. Šlapej dál, co pak ti zbývá, když slova dojdou náhodou. To nevadí, budeš dál zpívat. La la la, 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 la la la. Hledej místa pod oblohou, kde se daří lesním řídku, kam žádní vlci nemohou. Svou trnou každou kytku bude zaslý, když nebude hůř. Šlapej dál, co pak ti zbývá, když slova dojdou náhodou. To nevadí. To máš krkonoš, ale dobrý. To jednou už můžu říct. včera jsem s ním byl, nebude to hnedka kazit, jo.
asi na to si dávám odvlák. Je teď jenom zás, jo? Jdeme jí tady. A říkali, že jdeme k ohnivu. A říkám, to si mějte sami, ne? Pardon, to se normálně stává v práci. Tohle bude lepší, víc, než jsem motar. Hele, já se taky budu motat, hele. Jak umím, hele. Na hlavě. Hej ahoj, jdu má, jdu na vodě, položil jsem si na dno do lodě, jako nějaký chlapík, doula světek, zakotví, to nechám na hodě. Ale seš vypadá. Ale ještě můžu. Mimo tam. Můžeme pokračovat. Oni furt tam novou švrlat. Tam dávej hybku. Kdybych tam nějaký čerto drobočky teda navrch šoupne, jak to? A to se hodí jen takhle. Nebudou normálně ty fotky. Já to jedu zkoušet, jo. Nebudou potom ty fotky. Já Tomu to je dám Vlastníkovi nebo Jirkovi a mě dají. Chceš ten? Nebo bych je mohl dát A ti nám to? a já tě pošlu na úložnu potom. No. Jim se vám rozstřelovat, jo. Ještě někdo? No já jdu házet. Pojď házet. Že tady volal Harry, že Jo, to na rozstřel. ty a Láďa máte po 4. 2. Jste 2 po 4. Láďa! Má nejvíc. No, nikdo, byli 2x4. Nikdo neměl víc. Jo, takhle. Vy jste 2, takže rozstřel bude, jo? Jeden z vás to bude. Bude, protože já teďka vyhraju. Nebo to Honza vyhraje, ale ten je místní, ten by nedostával cedulku. Takže jo, to by musel sundat cedulku. Jsme se dostali do toho pekla na Savrky. Jo, vidíte tam? Tam jsme chodili za deště, ale ta Odyssea, to je... Mezi Pelouček máte to tady. On tady bude určitě, já myslím, že přijde. To krásný, no. Teda to bylo, co jsem viděl, nějaký byl jako... No je holky, jak jsou šikovní. Ty vole, tak to je chyba. Tak rozstřel nebude. 2, jo?
No, už je to tady. Ten se mi líbí, ten jde po trojkách. To je žádný čučka. On měřil na jedničku. No právě. Ale vyšlo. Ne, ale já podám protest, ty si ukazoval, že mám mířit na ten doprava to, já myslím, že se to musí brát v pořadě. Hezký. A pak ať ti tady nikdo nestěžuje, že ta vzduchovka blbě střílí. Že jo, no, to víš, že je v pořádku. Chce to správný ruce. Teď, když se střelí něco, jak je první ve vedení. No, tak je další. Další 4. Pětka, ne? On má 5. On má 5? On má 5, má 2, 3. Já si jdu z něj vystřelit. Můžu si vystřelit. Broky jsou kde? Broky dodám, šéfe. Kolik? 3? 3. Já ti dám jeden, vždycky si dám. To už taky chudinka, pamatuju. No a to by byla asi poslední štace tohohle terče. Hezky! Jo, se zastřelím asi. Viděli jste to? Viděli jste to, jo? Přišel, A teď jdu střelil, já, teď jdu já. No, nechceš to domlátit pažbou? Můžu jít na metr od toho. Je ve své kůži normálně. Přijela normálně z vás. Přijela normálně podnik, tak je ve své kůži. Včera ze zoufalství hráli na kytaru. Já se ptám, svět je plnej dobrý. Svět je plnej dobrých kamarádů, a neznám zemi, kde by nebyl Trump. Norvík je jiný vodopádů, přesně tam do argentinský pump. Do světa, když kamarádi míří, mají s očinou problémou. Dálka její bolest nemusí, nosím sobě chlebu s toaletou. Jak to kruhy na kanadských sosnách, sedí kolem ohňů večerní. Mají psáno na honšelej krosách, jedni z mála, jedni z poslední. Že svět je místo, kde se lidi sejdou, to nemusí nikdo vyprávět. Kdy každýmu ohni se vždy vejdou, pro Trumpa je malej celý svět. Viděl jsem pát ohně plné obce, celýho světa byl momentum. Ať je člověk zvěří nebo lovce, kolem ohně najde letokruh. Dál vlčí cenorodnej plání, jednou každý oheň dohoří. Léta naplní čas mužlej zrání, nepří ohně zase zahoří. Jak letokruhy na kanadských sosnách, sedí kolem ohňů večerní. Mají psáno na vonšelej krosnách, jedni z mála, jedni z poslední. Že svět je místo, kde se lidi sejdou, to nemusí jim nikdo vyprávět. Ke
ke každému ohni se vždy vejdou. Pro tramvaje mají celý svět. Jakhle to kruhy na kanadských sosnách sedí kolem ohňů večerní, mají psáno na omšelej groznách, jedni z mála, jedni z posledních, že svět je místo, kde se lidi sejdou, to nemusí jim nikdo vyprávět, ke každému oni se vždy vejdou, pro tramvaje mají celý svět. Dal se plynář nějakej. A on měl přijet, vlastně měli s holkama přijet. Byl tou partou na peklo, můžou být na peklo. No hajzlbálně dneska. Hajzlbál normálně, no ale to se nás netýká, no. To se nás netýká, ale tohle to on tam vede lidi, kteří tam ještě nikdy upijou se a Zapalte oheň. Slyš velký zákon, ten ať krok tvůj řídí, buď bratrem květů, stromů, zvířat, lidí. A netkni se jich nešetrnou dlaní, jež z neznalosti někdy krutě raní. Buď synem slunce s těmisí čistou a v jeho světle ber se s cestou jistou. Hned měsíc klamě právem noci spánek a den chce čin, slyš volající vánek. Měj bystré oko, neviděn vše zhlédni, tiše kráči zvěř jako poledni. Je hlučným zrádcem, hlupák jenom hlučí,
Buď strážcem ticha, který za klid ručí. Tvůj tábor ukryj, oheň chceš jak poklad, tak odcházíš-li zahlať každý doklad, že byl tu člověk. Koho stopa zradí, ten ztrátou práva nebalskou hradí. Měj v úctě vodu, čím je bez ní země, jen moudrým pramen hudbou zvoní jemně. Vše uč se chápat, čeličký svět úkol, je chránit život posvátný tvůj úkol. Buď bratrem květů, stromů, zvířat, lidí a miluj ty, kdož zákonem se řídí. A život kolem sní je dole tma, koloně slyšet zní, tam srdce všem jen spokojeně znáší, písniček známý, Shakespeare sluší. Že bajka vzhůru letí, radostí svých dětí. Hned se strážky slouží, Pán bude zas, až mladý čas opustí nás. Sám, až zabloudíš černá, nastaneš tam, kde býval vždy svůj rád. Vzpomeneš chvíli, ke které smíval tolikrát, tak jako kdysi ozvěnou slyšíš rád. Vlajka vzhůru letí, radostí svých dětí. Hned se strážky snoubí, Pán bude zas, až mladý čas opustí nás. Ahoj, ahoj kamarádi. Rád bych uvedl zde osadního parda Chozého, aby prones několik slov. Všichni doufáme, že souvislí. Kamarádky a kamarádi, dovolte mi jménem osady vás tady co nejsrdečněji přivítat u příležitosti 70 let založení této osady, která byla založena teda mým otcem Kivím. A totéž jako bych chtěl uvést, že v letošním roce slavíme také z té výročí od nedožitého narození Kivího, který byl zde jako dlouho i šerifem. Chtěl bych samozřejmě za tu dobu 70 let odešlo spousta dobrých trampů a kamarádů, proto mi dovolte povstáním a uctěním minuta ticha památku, který
už teda mezi námi nejsou. Děkuji vám. Současně bych chtěl poděkovat všem organizátorům tohoto setkání a tohoto potlachu za dobrou přípravu a organizaci celého potlachu a vám, kteří jste přijeli k nám z různých koutů naší země, bych chtěl popřát dobrou zábavu, aby se vám u nás líbilo a vzpomínali na nás dobrém a rádi se sem do těchto míst vraceli. A teď předávám slovo tady naší kapele, aby zahráli nějaký osadní písně. Děkuji vám. Máš ten podprdelník, ještě ne? Ještě nepřišli. Jo, to ještě přijde teprve. Maruš, kde máš Sašu? Ač má se dívko tolik lidí, myslíš, že násluhu někdo Hele, už to jsou, je to jasný. Měsíc, že skáče, ostřeš jak ptáče, nám to závidí. Letní dívko z městečí, kde stíny stromů mám to značí. A kde trávníka před chajou nás čeká, nám to postačí. A to ty mě, jo, já přijdu za tebou, dívejko má, nás nikdo neuvidí, až odležma kousíček za chajou. 5 kiláčků. Místečko má, tam nemůže nic naší lásku říct, děvčátko nám. Tam nemůže nic naší lásku říct, děvčátko nám. Děvčátko, když je zima, počkáme jaro, až přijde zas. Přelezné kráse, vrátí se k nám zase, naši lásky čas. Měsíc, až bude za horama, koulat se půjdem pod hvězdama. Počkáš tam chvíli, než jsme spolu byli, já a ty sama. Máš pes a já přijdu za tebou, jen tam zůstaň. Dívenko má, nás nikdo neuvidí ani potra, až budeš má. Zašitá ve spacáku, kousíček za chajou, předříznutě místečko má. Pěkně vyválený, tam nemůže nic naší lásku týzví, děvčátko nám. Tam nemůže nic naší lásku týzví, děvčátko nám. Wow, umí.
s tím zvadlem, to jsem chtěl dát nejvzdálenějšímu účastníkovi třeba. Jako to zvadlo, že jo? To si myslím, že je zajímavá relikvie, jako. Když je takhle udělaná. No ale on ho většinou má, že jo? No nemusí ho mít, když to No si má, se ale posílá, nemá ho něco se takhle posílá, adjustovaný, že si ho no. pověsí na zeď, že jo? No ne, tak a komu bys myslíš, No ne. jako, komu by to bylo vhodný? Nevím, jako to... Už se vyjasňuje. Kolik je kapel, teda kdo bude hrát vlastně, takže to, když No. taky dají... No zatím tady nemáme akorát barona. Zatím tady, no takže měla by být teda Strážeka, měli by být určitě Svatý Orel. Určitě přijede. Jako ty to slíbili 100%, tak jako nemám avízo, že To je by další, nepřijeli. no. Měl by teda Modrá kotva. Modrá kotva, No. tak to jsou 3. Měla by být Helenka s Rosťou, to budu brát jako kapelu, že jo, jsou 4. Výborně. A proč se to třeba neseparuje na oheň potom? Tu potom bude zvlášť pálit, víš, při večeru potom. Plasty zvlášť, papíry zvlášť. Na výročním ohni. Aby bylo vidět, že se paruje. Když na osadě musí být furt normálně něco permanentní. To jsou všechno takový, mají sílu, jsou mocní, ale lidi ho rozumí. Takže takový že mluví, že by jim neškodí. Přímo vedle série. Slučil se tady druhý. Třetí. Jo? No vidíš. A jde to, viď? Ale hrozná doba teda. Tak jako... Mít 4 bušty snědený za to. Já jsem to chtěl poslat na ministerstvo obrany, že by to byla celodenní hra pro policisty, aby dělali něco pořádného, víš? Pak jsem si řekl, že ne. Že... Akorát jsme se dohadovali, jak to řešit. Já je budu číst, ty budeš předávat. Ale ještě oheň zapálit, musíme ten oheň odmít. Pryč ještě, jo? No, takže... No, opatrně. A my bychom si to měli dát, to je poprvé. Tu krabici tady na tu lavici. Jaromíre, nemůžu. Nádherným způsobem prezentoval kamarád Liška, ale bohužel letos to nevyšlo, takže ho zcela plnohodnotně nahradí kamarád Bob a předvede nám to v super originál stylu. A pozor, ale ještě není konec hlášení. Heleďte, poté hned rozdáme placky za soutěže. Hned upozorňuji, že tady mimo mimořádných sportovních výkonů byl i umělecký dojem na vysoké úrovni, takže se těšte, odměny jsou fantastické. A teď už bych poprosil o to rozdělání ohně. Snad to stihnu nemocnit. Bude přijde rovnou kamarádům starý řeky, že jo? Bude přijít. S čím ohonem? Ne, to není To můj. Se z něj kouří. Se někdy kouří země, ohně. Nebo v případě ze 4 dalších kamarádů, když to zapaloval takhle velkým tím dříkem, jo, asi 2metrovým. Vypadá to, že umí. Takhle vypadá ten střelnej prach. Když to umíš, je to sranda. Umíš! Super.
Ne, kamarád Líška už to dělal trošku delší dobu. Úžasný. Tak on je jinak je schrbený. Plně soustředěná. Tak, já si teďko budu pod břichem hrát ruce, protože mi se baví. Ale když tady mi sedí baron, že nám je teplo, tak je to nádhera. Vypaluje oči jak Hanušovi. Třeba už nám naše hlavy stářím trochu kvetou. Všichni máme jednu lásku, lásku mnohaletou. My se za to nestydíme, že už od mlada je tou nekonečnou láskou naše osada. Osado krásná, nad řekou stříbrnou, osado staříčka, jak bílá skráň. Pro nás zůstáváš radostí jedinou, i když jsi maličká, jak lidská dlaň. Našemu mládí jen ty si rozuměla, jako ta máma potěšit si uměla. Osado krásná, dokud budeme žít, jen tvému odkazu věrní chcem být. Naše hezká mladá léta vzala sebou řeka, osud lišák jen se zubí a kdes na nás čeká. Než se dočká, to si počká, my chcem vydržet a ještě moc dlouhá léta své osadě pět. Osado krásná, nad řekou stříbrnou, osado staříčka, jak bílá skráň. Pro nás zůstáváš radostí jedinou, i když jsi maličká, jak lidská dlaň. Našemu mládí jen ty si rozuměla, jako ta máma potěšit si uměla. Osado krásná, dokud budeme žít, jen tvému odkazu věrní chcem být. Umí. Tohle bylo krásné. Na světě dneska je tady a zítra je tam. On zhyne za plotem jako doután, žádná pro něj neskáče. On zhyne za plotem jako doután, žádná pro něj neskáče. Švatrák do šatny celej svět, hlava mu začne
kamarádi, vyhlašujem volnou zábavu. Otevřu oheň, jestli si chce někdo opéci bušta. Aby se neřeklo moc. Ale no Já myslím, že někdo by měl začít třeba Rostě zelenkou a já myslím, že se někdo Přidávejte se přidá. a budeme rádi, když budete hrát. Ty jsou tady kytaristi samostatní. Do dlaní svý javorovej les. Vem do dlaní svý javorovej a starý kempů osad a chat. A v ušlapané trávě domovem leží, už je po její slávě, ale nejsou svěží. Vem do dlaní svý javorovej les, uslyšíš tí ozvěnu známý a starých dechů hospod a chat, volání trhů, kde máš rád. Ven do dlaní svý javorovej les, ven do dlaní svý javorovej les. Umí. Zálení v mlze plujem dál, hela hop, a je tam zastěnej. Plujem ve dne, pijem v noci, náš dům letí jako zblázněnej, pije ve dne visku, v noci žin, hela hop, a je tam zastěnej. Až to s náma špatně skončí, ušijou nám pytel plátěnej, nakonec nám celý Dublin zaspívá, hela hop, a je tam zastěnej. Tak s tím hoší zaspíváme, náš kapitán nebude nadšenej, uděláme pěknou náladu, hela hop, a je tam zastěnej. Hela hop, a je tam. Pada. Jednou zmizel, nikdo neví kam, zůstal jen písně, které znám. Písně o volnosti ptáků pod modrou oblohou. My krajem se teď touláme, ty písně lidem zpíváme. Tak jak si přál, když na flétnu hrál, radost kolem sebe rozdával. Padaly z nebe, no ty křížky cébe, do stromu od kytar. A my pak hráli, co jsme pochytali, co nám tulák vítr daroval. Padají z nebe, no ty křížky cébe, do stromu od kytar. Jdeme krajem, ty písničky hrajem, písně, co nám tulák daroval.
Všimli jste si, jak vylízají žížaly ze země? Co chcete? Cesta je dlouhá, odkud už nemám, bohužel. Cesta je dlouhá, já nakonec jsem smůlu měl. Všichni mi říkají, že jsem neměl nikoho rád. Synku můj malej, neskoušej bejt desperát. Tak už mě vezou dřevěnej smacák, hlavy mě do něj položej na znak, bloknu si rubu, aby mi uvnitř bylo teplo. Tak už mě vezou dřevěnej smacák a já je prosím, aspoň do nás snad, jestli mě čeká nebe a nebo černý peklo. Cesta je dlouhá, že za mou duši se nekoná. Když jsem slít z koně, tak se začal ďábel smát. Synku můj malej, neskoušej bejt desperát. Tak už mě vezou dřevěnej smacák, aby mě do něj položej na znak, loďnu si rubu, aby mi uvnitř bylo teplo. Tak už mě vezou dřevěnej smacák a já je prosím, aspoň o nás znak, jestli mě čeká nebe a nebo černý peklo. Cesta je dlouhá, posetá mnoha kříží mé. Půlka tak pálí, tak jako slzy v očích mojích děj. Když zasnou stíny, chtěl bych ještě varovat. Synku můj malej, neskoušej bejt desperát. Tak už mě vezou dřevěnej smacák, aby mě do něj položej na znak, loďnu si ruku, aby mi uvnitř bylo teplo. Tak už mě vezou dřevěnej smacák a já je prosím, aspoň o nás, tak jestli mě čeká nebe a nebo černý peklo. Jestli mě čeká nebe a